ale spíš bílá mafie. Bez varu byste byli druhej Getafe. Vinicius brečí, sudí hned píská. Červená pro soupeře, Madridu tleská. Penalta zdarma, offsidy neřeší. Ve finále zase píšťalka rozhodne si. Mbappé, haha, další rok snění. Až vám uteče, co budete dělat, cení. Real Madrid, spíš Madrid FC. Vždycky dostanete, co se vám přece chce. Konečný tým, vaši hráči mrtví. Antonie skilly, už vám není k smíchu. Kortoj se zvedá, už je to k smíchu. Každý roh je pro vás trauma, panika v týmu. Carvajal foukne, zaspadá jak listí. VAR to zkontroluje, no jasně, Madrid čistý. Kroos je legenda, ale tempo za 3. V útečku ho nikdo nechce, jen do SB se. Modrič už nestíhá, ale furt je v základu. Ve finále vám pomůže ta banda u monitoru. VAR píská, Real se směje. Každý zápas vás rozhodčí hřeje. Antoni tančí, ukazuje skills. Vy se jen modlíte, ať VAR zase písk. Tak s Bohem Madrid, dejte si santé. Bez varu byste byli třetí v La Lize. Antoni tancuje, Vinicius pláče. Vaše éra skončila, tečka kámo, dáme.